Původně kupní cena od společnosti Dedalo, nyní tedy Svitavy Real, byla navržena ve výši 3 miliony korun. 11. února roku 2004 odsouhlasilo zastupitelstvo ve Svitavách prodej hotelu Slavia v centru města. Přibližně za 5,5 roku zde měl stát hotel nový, splňující evropské standardy. Bohužel nyní na konci října roku 2010 je stále jedinou viditelnou změnou vyklizená parcela za hlavními historickými domy, tvořícími průčel hotelu směrem na náměstí Míru. Hotel Slavia měl za první republiky název Ungár, z toho jsem vydedukoval spojitost s Maďarskem. Poté, co se mi podařilo zajistit natrvalo maďarského kuchaře, tak pravidelně letos již podruhé děláme dny maďarské kuchyně. Nyní do čtvrtka 28. září pořádáme dny maďarské kuchyně s cymbálovou maďarskou muzikou. Kromě maďarských specialit, jak hotových jídel, tak minutek, můžete ochutnat maďarská rajová odrůdová vína a další speciality. Hotel Slavia původně město vyměnilo s Pardubickým krajem za jiný objekt na Lančkronské ulici. Mělo se tím zabránit tomu, aby na náměstí vznikla například další tržnice s asijským zbožím. Vítězem výběrového řízení se v roce 2003 stala společnost Dedalo italského podnikatele Claudia Personetase. Skutečným kupcem se ale stala jiná společnost téhož jednatele Česká Real. Zástupce budoucího investora na zmíněném zastupitelstvu v únoru 2004 ale vystupoval pod hlavičkou společnosti Svitavy Real SRO. Investice pan Personetas prováděl do současnosti výhradně na území hlavního města Prahy, kde se stal, krom řady objektů, řekněme střední důležitosti, i majitelem tak významných objektů pro českou kulturní historii, jako je Malostranský dům na Malé Straně. Claudio Leo Personetas je člověk kulturní a kulturu milující. Výzva k představení projektu mi dala milou povinnost vás seznámit s projektem přestavby hotelu Slavia, objektu, který je víc než pouhou budovou. Objektu, ke kterému se váží nesčetné emoce, budovy, která je zapsána v srdcích občanů města Svitav jako místo prvních schůzek, prvních polibků, místo setkávání se a rozcházení, protože jako naturalizovanému Svitavákovi mi dochází důležitost tohoto objektu a tohoto projektu už v kontextu s tím, že se v současnosti jedná o jediný možný objekt vhodný k využití pro společenské centrum občanů města. Navržený projekt je současně projektem oživení náměstí jako celku s využitím všech zkušeností s městskými centry v zemích Evropské unie, kde před lety docházelo k podobnému vylidňování center tak, jak jsme to v současnosti svědkem v České republice. Podle předneseného záměru zde měla být realizována velkorysá dostavba navazující na 3 památkově chráněné objekty, tvořící základ původního hotelu. Podzemní garáže, hotel s kavárnou a restaurací, rezidenční byty, konferenční prostory, značkové obchody, prosklená pasáž a zazněla i nabídka přestěhovat sem městskou knihovnu. Vize i názvosloví se v některých bodech hodně podobaly tomu, co se později realizovalo v centru Fabrika. Namísto očekávané optimální investice do 60 milionů korun. Před schvalováním prodeje zazněla částka až 140 milionů, což vedení města považovalo za nereálné. Prodej hotelu Slavia se stavebními parcelami společnosti Svitavy Real SRO se sídlem Praha Žatecká za kupní cenu 3 miliony 200 tisíc korun a zřízení předkupního práva pro město Svitavy s podmínkami dle přiloženého návrhu kupní smlouvy a smlouvy o zřízení předkupního práva. A za B, myslím, že ty obě věci se lze spojit, prodej věcí movitých umístěných hotelu Slavia Svitavy společnosti Svitavy Real se sídlem Praha Žatecká za kupní cenu 200 tisíc korun. Kdo je pro tento návrh? Zastupitelé se nakonec nechali přesvědčit. Tehdejší starosta Koukal se zdržel hlasování a místo starosta Větr byl proti prodeji. 17. Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? Já bych dovolil se uvedl. V průběhu dalších let došlo k demolici zadního traktu i přístaveb,
Stavba samotná se ale stále odkládala kvůli nutným povolením a jejich změnám v souvislosti s úpravami projektu. Bude se bourat starý objekt hotelu, de facto od tanečního parketu spodního, který už je v současné době zbořený, až na ulici, kde jsou současně pekárny. V následujících dnech se bude za asistence těžké techniky bourat nejvyšší budova ubytovací části a začne se odvážet sutina. Město s majitelem k původní smlouvě postupně uzavřelo 3 dodatky, které dávaly investorovi prostor pokračovat v přípravách. První dodatek podepisoval ještě Václav Koukal, další 2 už Jiří Brýdl. Poslední dodatek dokonce posunul konečný termín kolaudace až na prosinec roku 2011. I ten je však dnes zcela nereálný. Nepodařilo se vyřešit problém Slávě, je to nějaký závěrečných složitých jednání, které mají už dlouhou právnici více šest. Dneska se přijelou právnici ze strany České Reál a město myslím, že to bude k sobě. Jak na začátku října 2010 potvrdil tisku Jiří Brýdl, společnost Česká Real neuhradila ani 600 tisíc korun smluvních pokut a naopak se hovoří o tom, že objekty i s parcelami prodala jinému investorovi, přestože město Svitavy má předkupní právo. Město může uplatňovat sankce, ke které upravňuje smlouva a její 3 dodatky. A zde předesílám, že tu smlouvu a ty 3 dodatky málo kdo četl. A ty sankce samozřejmě město uplatnilo. Druhá věc je, že po právní stránce město není v této věci aktivně legitimováno, není vlastníkem tohoto objektu, čili za současného právního stavu město musí pouze vyčkat. Pokud by firma zastupovaná Claudio Leo Personetasem opravdu to, co zbylo z hotelu Slavia, prodala někomu jinému, mohlo by se město Svitavy domáhat svého předkupního práva, odstoupit od původní smlouvy a chtít majetek zpět. V tom případě ale bude muset České Real SRO vrátit původně zaplacené 3 miliony a k tomu uhradit dosud vynaložené náklady v odhadované výši nejméně dalších 7 milionů korun.